Tak pro mě tenhle utkání je rozhodující, prostě potvrdili jsme tu ten nastolený prostě to zvednutí té formy a že jsme můžeme hrát fotbal a že nám to prostě jde a prostě jsem rád, že jsme dokázali ty Teplice porazit a vyhoupli jsme se zase o malinkou nahoru. Na 2-0 už to vypadalo, že centr Davida Průši letí nikam úplně mimo a najednou se míč vrátil k tobě a ty jsi skoroval. No, tak tenhle, já jsem čekal od Davida, že bude přihrávat pod sebe, tam byl prostor a čekal jsem, že budu jenom zpracovávat a uklízet brány. Pak ten balón přiletěl na druhou stranu, tam stál samotný v obránce a najednou si říkám, co kdyby ses ukop. A najednou v tu chvíli jsem se ukopnul a mě to padá přímo k noze, takže pak už to bylo takový jenom, že trefit bránu. Ještě jsi měl dvě dobré šance, jednou si šel zprava, brankář, přihazoval si brankář, chytil, potom si měl v závěru ještě po centru šanci, co tomu chybělo? Tak v té první šanci tam jsem už byl hodně utáhal nohy, já už jsem byl udámený, už prostě jsem po těch výskokách už toho mám plný zuby, přece jenom ten trénu, tak je to vidět. A v té druhé šanci tam jsem se snažil od Davida nádherný center, přesně tak jako potřebu a soustředil jsem se na to jenom, abych ten balon trefil. Bohužel jsem trefil přímo stojícího brankáře, takže nepovedlo se, ale jsem rád, že jsme vyhráli. A co vaše závody s Dominikem Santlerem v čele střelecké tabulky přední kopaniny? Tak já jsem rád, že v tom nejsem sám a že konečně se rozstřílil i Dominik a že prostě že se daří střílet a doufám, že se mu bude dařit dál a mě taky. No, dneska těžký počasí, hrozně těžký počasí bylo a věřili jsme vlastně po těch dvou výhrách, že zakončíme i dnešní výhrou, což se povedlo a vydrželi jsme to. Jsem rád za 3 body, za celý mančaft určitě. Série po sérii porážek anebo nevýher, přišla série 3 výher. Pocity? Pocity, tak vždycky, když se vyhrává, jsou výborný. No. My jsme hlavně měli důležitý, že jsme porazili Blšany, pak ten Dub, co jsou pod náma, teď jsme tam dostali Teplice. Takže ty 3 těžké zápasy jsme zvládli, což kolikrát bývá horší, než hrát ze předu z čela tabulky teda s týmama. No, a teď už můžeme venku jenom získat. Dneska otevřený zápas. Šance na obou stranách. Rozhodl první gol? Nějaký šance měli. Myslím si, že polčas Plichta tomu slušela. Ale my jsme v druhém polčase byli, si myslím, ne z začátku, ale ke konci určitě aktivnější, dali jsme první gól a pak jsme to jenom potvrdili druhým. No, určitě pro nás důležitý zápas se soupeřem, který je v tabulce před námi. Tímhle zápasem vlastně jsme, jak se říká, hráli o 6 bodů, zvládli jsme ho, důležitá série pokračuje dál, teď už můžeme být relativně v klidu a dál pracovat na týmu, aby se dál vyvíjel a dál pracoval a mohli jsme v klidu připravovat tým na příští sezonu. Dneska ale zápas těžký, hodně rozhodl první gól Davida Průši. Určitě Teplice mají kvalitní tým, talentovaný mladý kluci, který prostě snaží se hrát fotbal, ale mají prostě problém v těch hlavách, a což se prokázalo, dokud měli klid na hru, byli nebezpeční. My jsme to rozhodli gólem Davida Průši, který byl krásný. A pak už od té doby vlastně jsme jeli na vítězní vlně a k ničemu jsme ho nepustili. Takže po 5 nevyhraných zápasech přicházejí teďka 3 zápasy výher v řadě, takže mužstvo určitě dostává pozitivní impuls. 100%. My jsme sehráli vlastně nešťastné zápasy, ať to byly Čelákovice nebo Vyšehrad. A teď konečně ta práce je vidět a ty kluci jsou za ní odměněni. Takže jenom radost a je vidět, že prostě si to užívají. A teď jdeme ven, je to otevřený, myslím si, že dál vydržíme na této vítězní vlně.